Krásný den. Dneska jsem připravila video, jak pracovat s kořenovou čakrou. Kořenová čakra je vlastně úplně ta první hlavní čakra, která je umístěna na spodu pánve a skrze ní se nám promítá tahle ta realita. Takže to, v jaký je kondici, tak je reaktivní naše hmotná realita. Ono, i když to vypadá, že všechno je fakt hmatatelný, reálný, prožíváme vlastně v té hmotě spoustu věcí, tak je to všechno současně iluze. Je to všechno jenom energie a čím víc máme aktivní kořenovou čakru a čím ji máme víc pročištěnou, tím líp se nám s tou realitou pracuje, tím líp se nám zhmotňují věci, tím líp se nám pracuje s fyzickým tělem, máme ho mnohem, jak bych to řekla, trochu ovladatelnější v tom smyslu, že dokážeme mnohem líp zvládat zátěžové věci, rychleji se regenerujeme, rychleji se ze všeho uzdravujeme. Jo? Nemyslím ovladatelnější v tom, že si řeknu, aha, tak já si teď dám nohu za krk a ono to půjde. To je zase trošku jiný level, ale možná mi se skočí kocou, dobrý, už je tady. Eddie, schovej ten zadek. To je náš Eddie. Takže kořenová čakra je vlastně nejpomalej vibrující ze všech. Je v ní ukotven, nebo je v ní hlavní element země. Je živel země, takže je taková hutná. A teďko, když si představíte venku hlínu. Když budete mít udusaný jíl, nebo dokonce i beton, protože to už není hlína, a to je jedno, ale třeba ten udusaný jíl, nic v něm neporoste. Když budu mít takovémhle stavu kořenovou čakru, tak se mi hrozně těžko bude měnit realita. Budu v tom režimu té rigidnosti, kdy to, co teďko mám, si budu držet, aby se to hlavně nezměnilo, protože by to mohlo být horší, anebo jakákoliv změna mě stojí strašně energie. Jo, stejně to hrozně sil, abych něco změnila, a tak se radši držím toho, co mám, i když mi to vůbec nevyhovuje. Když budu tu kořenovou čakru mít krásně prokypřenou, jako třeba hlínu v záhoncích, kde tam mám dobrý poměr jílu a písku a organických složek, bude mi to krásně zadržovat vodu, když bude pršet, aby rostlinky měly co pít, bude tam dost vzduchu. Když v tomhle stavu budu mít tu kořenovou čakru, tak se mi mnohem z nás bude všechno měnit. Bude se mi líp pracovat s realitou, budu líp zhmotňovat úplně vlastně všechny věci, které Edisku, takový výtržník strašný, budu mnohem líp měnit svý fyzický tělo, cokoliv prostě potřebuji změnit, tak já z té změny nebudu mít hrůzu, nebude se mi okamžitě z každé změny spouštět stres v celém těle a plazí mozek, bude ječet, umřeš, nedělej to, protože když ji budu mít v dobrém stavu, tak se nebudu bát té změny. A proto je důležitý na ní pracovat nejdřív, než si řeknu dobře, já jako chci zhmotňovat to, chci zhmotnit tamto. Jo, my máme v sobě takový dva proudy, jak to nám říká vlastně východní indická filozofie, v józe se o tom mluví, vzestupnej a sestupnej. Ten vzestupnej je osvobozující proud, kdy já si vlastně projdu tu cestu, ty kořenový čakry ke koruní, zharmonizuju si všechny ty čakry hlavní, i ty vedlejší, oni jdou samozřejmě s tím, takže když pracuju na hlavní, tak nemusím pracovat tolik na těch vedlejších. A projdu si tenhle vzestupnej proud a vlastně mý vědomí se dostane do jiných sfér, do jiného vnímání, do jiného úplně nadhledu. Když budu mít vědomí někde úplně jako nízko, tak budu mít ze všeho strach, budu bojovat o přežití, budu pořád cítit vinu nebo budu na někoho naštvaná. A v té stejné situaci, když to vědomí budu mít mnohem výš, tak já budu chápat, proč se ty věci dějou a budu to brát jako součást toho procesu, který prožívám, a vůbec mi to nebude dělat problém. Nebo prostě z toho nebudu mít opravdu ten strach o přežití, ale budu to vnímat s nadhledem, s láskou, s pochopením, s radostí, i když to třeba není příjemná věc. A to je vlastně ta cesta, že si začnu nadlehčovat ty čakry, abych prostě se mohla dostat nahoru, abych mohla přejít do jiného stavu vědomí, do vyššího stavu vědomí.
A k tomu vlastně dojde tím, že si ty čakry vyčistím, to děláme třeba v detoxu, že zase připomínám svůj workshop, detox bude začátkem března. A takže pročistit a víc aktivovat ty čakry, abych prostě se dostala do jiného energetického levelu, abych měla víc životní energie, to všechno s tím souvisí. A když já projdu tenhle ten vzestupný proud a to vědomí se mi dostane vejš, tak mnohem s nás budu zhmotňovat to, co ta má duše mi posílá. Jo, takže já budu mít spoustu vizí a budu vědět, jak to zhmotnit. A můžu zase využít ten sestupný proud a tam už se potom zase pracuje s jinýma kamenama, aby mi pomohly zhmotňovat to, co potřebuji. Jo, že, takže třeba, když chci nadlehčit tu kořenovou čakru, tak použiju křišťál. A když budu chtít líp zhmotňovat, tak použiju záhnědu. Nebo třeba zirkon. Z těch kamenů je spousta. A teď se budeme věnovat tomu prokyvření. Takže my vlastně, když chceme začít pracovat s tou kořenovou čakrou, opravdu ji nadlehčit, můžeme začít třeba, když jste úplně na začátku a nechcete do toho jít rychle, tak můžete opravdu si vzít ten křišťál a dávat si ho k té kořenové čakře a nebo ji prodýchávat. Jo, takže si vemu křišťál do ruky a vedu dech skrz ten křišťál a hned tu energii vdechuju tou kořenovou čakrou. No to je o vizualizaci, abyste si to dokázali představit. Když si to nedokážete představit, ona ta vizualizace u někoho třeba přijde později, že to vidíte, cítíte. Vy to cítíte, to nejenom, že to vidíte, vy to i cítíte. Jo? To není jenom o tom, že to vidím. A tak aspoň mít ten záměr. Jo, posílám si skrz ten křišťál energii do té kořenové čakry. Mít tam ten záměr a ono to stačí. Takže jít takhle a takhle krásně si začít na ty čakře pracovat. Nemusíte vůbec pospíchat. Můžete cítit u té kořenové čakry, že se tam něco hýbe, že se třeba zvětšuje. Můžete cítit trochu tlak, je vlastně to v oblasti spodiny pánve, takže tam to krásně ucítíte, že vlastně to tam pracuje. A můžete třeba použít na tu práci i topaz klidně. A postupně zjistíte, že se vám mnohem s nás dělají změny. Že jste se třeba báli udělat něco, aby se všechno nepokazilo. A najednou už toho ten strach nemáte. Že si mnohem víc věříte, že se nebojíte pouštět to, co vám neslouží. Už jenom tyhle ty věci jsou skvělý. Další věc, opravdu to pocítíte i na fyzickém těle, že to fyzické tělo mnohem líp reaguje třeba při cvičení, že se mnohem líp regenerujete, že vám jdou cviky třeba, když si se protahujete tak, co vám dřív nešlo, nebo jakýkoliv sport, že vám najednou půjde líp na kole, že dojedete dál, že se tolik nezadýcháte, že třeba nemusíte ani tolik jíst. To taky můžete zjistit, když budete pracovat s tou kořenovou čakrou, že máte chuť změnit stravu a už se nebudete bát, že když nebudete jíst dost, já nevím čeho, takže umřete, neumřete. Bez jídla ještě jako nebudete určitě, ale ani neumřete, když třeba některé věci vynecháte. Jo, takže tohle doporučuji fakt zase zkoušet, neříkat si tak jako jo, tak teď jsem to slyšela ve videu, tak ono to tak bude, tak já si to budu pamatovat, třeba jsem to bude někdy vidět, ale vyzkoušejte to, opravdu to zkoušejte. Vemte si ten křišťál, nebo si vemte selenit, ten je taky skvělý, že krásně jako nadlehčí, anebo rovnou tento pasem čistí. A zkoušejte si pracovat s tou kořenovou čakrou. Uvidíte, co to udělá. Samozřejmě můžete to zkusit i s záhnědou. Doporučovala bych asi spíš světlejší. Třeba takhle mám světlou, takhle mám tmavou. A když chcete nadlehčovat, můžete použít tu záhnědu, to je úplně super, ale zkuste zvolit spíš světlejší. A tu tmavší si nechte fakt na ty manifestační věci. A schválně s tím záměrem chci tu kořenovou čakru nadlehčit. Chci, aby měla vyšší vibrace, chci, aby se to tam rychleji zhýbalo všechno, aby ten můj život trošku nabral nějaký pohyb, aby to nebylo furt rigidní, abych nebyla zakopaná tady prostě na tom místě schovaná, abych se mohla někam posunout. A s těmahle záměrama prostě pracovat. Zkuste si to, uvidíte, jak se váš život změní. Takže se mějte krásně a uvidíme se zase někdy.